Hradci Králové skončila jarní část mobilních svozů velkoobjemových odpadů a nebezpečných složek komunálního odpadu. Akce probíhala stejně jako každé jaro a podzim na 92 stanovištích ve městě. Obsluze svozové techniky občané odevzdali přes 114 tun odpadů, což je nejvíc za poslední 3 roky. Z celkového množství bylo přes 5,5 tuny nebezpečných odpadů. Svezeno bylo také 1396 vyřazených elektropřístrojů. Jako každý rok měla obsluha nejvíc práce s úklidem stanovišť po neukázněných lidech, kteří odpad odkládají na označené zastávky ještě před příjezdem svozové techniky, a to i několik dní dopředu. Svým chováním však znečišťují veřejné prostranství a ohrožují životní prostředí i zdraví a bezpečnost ostatních obyvatel města. Nezabezpečené hromady odpadu jsou rabovány sběrači druhotných surovin a vzniká nepořádek. Stranou pak nezůstávají ani děti, u kterých je riziko poškození zdraví velmi vysoké. Škody mohou vzniknout také například únikem nebezpečných látek do půdy či vody. Další mobilní svozy proběhnou na území města v podzimních měsících. Do té doby mohou občané využít sběrné dvory, které hradecké služby na území města provozují. Každý den je v provozu minimálně jeden a odpady s výjimkou stavebních zde mohou obyvatelé Hradce Králové odevzdávat zdarma.